Na základní škole Miroslava Tyrše v Hlučíně zažili opravdu aktivní den. Dopoledne bylo vše zahájeno dnem otevřených dveří. Veřejnost, rodiče, děti, kdokoliv přijde, se může podívat jednak do výuky, jednak si prohlédnout celou budovu školy. V odpoledních hodinách je možnost vidět kroužky. Dole v přízemí jsme připravili pro příchozí časopis školní, školní kroniky, výstavku keramiky, tak aby každý prostě si našel to, co ho zajímá. Návštěvníci mohli nahlédnout přímo do výuky a zjistit tak, s jakým přístupem a vybavením probíhají jednotlivé hodiny. Mohou nahlédnout do výuky od 2. do 5. vyučovací hodiny, vlastně ve všech třídách, ve všech ročnících. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20. Tato událost je oblíbená zvláště u rodičů místních žáků. V některých třídách se rodiče dokonce zapojili i do výuky. Zkušenost, že zájem mají rodiče žáků hlavně z nižších ročníků, tam je vždycky nacpáno. Naopak na vyšším stupni je ten zájem menší, ale možná je to dáno tím, že děti nechtějí rodiče ve výuce, nechtějí se předvádět. Ty menší děti jsou přece jenom takové bezprostřednější. Děti se mohly návštěvníkům pochlubit také svými výtvory z hodin. Tak určitě všichni učitelé se na to pečlivě připravovali, takže předpokládám, že si všichni připravili zajímavé hodiny. Rozhodně bych je pozvala třeba na výuku do 2. třídy, kdy paní učitelka si připravila výuku na interaktivní tabuli. V počítačových učebnách určitě bude taky zajímavá výuka. Takže já myslím, že každý si najde, co potřebuje. V odpoledních hodinách poté byla zorganizována soutěž sudoku. Chci poděkovat všem učitelům, kteří se velmi pečlivě na to připravovali vlastně už více než měsíc a myslím si, že určitě se jim dneska hodiny povedou. Z Hlučína Markéta Jeníková.